Jak název napovídá, nejde nám o klasickou výstavu. Rozhodně nebudeme hodnotit to, jak pejsek vypadá, jak má krásně očička, uši, jak je rostlý. Každý ořech je originál, to je jasné. Nám jde o to, aby jsme hodnotili souhru mezi páníčkem a jeho pejskem. Jaký jsou to parťáci, jak spolu vycházejí, jak si rozumí. Jak je pejsek ovladatelný, jak je dobře socializovaný, jaké triky umí. Přesně na tohle se připravte. V podstatě, co je důležité, aby pejsek zvládal chůzi na vodítku, v klidu i v klusu, aby zvládal tričky a hlavně, aby bylo vidět, že mezi ním a páníčkem je to opravdové přátelství. Jak už bylo řečeno, vůbec nejde o to, jak ten pejsek vypadá, ale jak vypadá souhra s jeho páníčkem. To znamená třeba, jaké triky umí. Babu, sedni si, lehni, panáček, zamávej mi, zamávej, dobře pes. Může to být klidně základní poslušnost, ale můžou to být i nějaké vychytávky. Toč, lehni, sudy, dobře pes. Fantazii se meze nekladou. Jde o to, aby jsme viděli, že si se svým pejskem opravdu rozumíte.